Seš venku z klece, proč neběžíš, Kate? Běž! Uteč odsud, běž! Protože já nepoběžím, není tady místo, kam jít. My jsme na našem ostrově, jsme na jiném ostrově. Jako je Alcatraz, pár mil na volném moři. Takže pokud nejsi mořská pana, nebo nemáš loď, není možnost. Ty jsi mi to chtěl říct. Nikdy. Proč ne? Proč jsi nechtěl? Chtěl jsem, abys věřila, že ještě máme nějakou šanci.